Tak Jeffe, kam dneska poletíme? Co? Nerozumím ti ani slovo, ty vole. Cože je venku hnusný počasí? Chyba, neser mě, podívej se do toho manuálu, co máš mezi nohama, vole, kam máme letět, ty vole. Jeffe? Kurva, koukej na mě, když se mluvím, ty vole. Jeffe? Ty vole. Jeffe, něco mele, vole, pro sebe, vole, a hovno z toho, vole. Ty vole, jak můžou přidělit do letky takového debila, ty vole. Ty vole. Vem si do ruky ten skurvenej sešit, ty vole, řekni mi, jak máme letět, ty vole. No fuck, idiot, ty vole. Tebe by k CSM-ku nevzali ani... Ty vole. Dobrý, tak to zkusíme bez tvojí navigace, vole. Jeffe, ty vole, to jsem s tebou dopad. No teď čumíš jak vemeno, ty vole, z jara, ty vole. Ty vole, nic, vole. Dva, ty vole, ty vole, ty jdeš, není vidět ani hovno. No, teď čumíš, veď? Teď čumíš. Ty vole, kam v tomhle počasí poletíme do prdele, ty vole. Ty řekni mi cíl už konečně, ty vole. Ty jsi to vyhrál, ty vole, v soutěži ten zájezd tady vedle mě, ne, ty vole. Máš vůbec letecký průkaz, ty vole. Ježiš, to je vedeno, lidi. To svět neviděl, tohle, ty vole. Ty víš co, na to seru, já jdu zpátky na letiště, jenom, že... Otázka, jestli ho najdem v tomhle počasí, ty vole, najdem, ty vole. To je velký, bílý, všedivý. Ty vole, to mi dali numero, ty vole, kurva. No ty vole. Ty jsi teda klouzek, ty vole. Ty jsi teda maximální klouzek. Ty vole, řekni mi, kde letiště, ty vole. Nevidím ani hovno. Zámhle, jo. Nemohu si aspoň spojit s pozemní operační věží. No to s tou kam čumíš, ty vole. Ježíš, ty seš debil. Tyhle ty si nemohl vystudovat ani základku, ne, ty vole. Ty ves, takových jako seš ty, musí být Helmut, ty vole, v Berlíně posranej, ty vole. Ty ves, jsi fakt mimo, ty vole. Ty jsi fakt normálně mimo, Jeffe, ty vole. Úplně totálně mimo, ty vole. Troll jak kráva.
Ty vole, ty si sem snad ani sám nevlez do toho letadla, tě jsem musel posadit, ne? Ty vole, to není možný, ty vole. No, teď mi řekni, vole, jak mám přistát. Už nevidím ani, ani přistávat dál. Ty vole. Ty vole. No tak dík za pěkný let, ty vole. Tebe si fakt nechám, ty vole. No, ty vole, to si zaplatíš, ty vole, tohle to, ty vole. Tebe Plužník s tebou končím, ty vole, kamaráde. Jsme tady posekali, ty vole, to pole, vole, a Plužník konec, jasný? No, na tebe mluvím, jasný. Ty vole, kamaráde.